ahoj. Já myslím, že děti za těch 5 let ve škole zažili určitě šťastné okamžiky, možná i nějaké smutné, ale já doufám, že ty šťastné určitě převažují. Doufám taky, že se toho hodně naučili. Já myslím, že ano. Já myslím, že se hodně změnili za tu dobu, co my známe jako učitelé, a dneska tady stojí jako už velké děti. Takže my vám je teďka, nebo oni se víceméně představí teďka sami. Ať si každý sám za sebe. Takže já první poprosím, představme Krištofa Grendisu. Free to one go, oni už jdou. Tedy spíš on, tak dělej a neseď jako strop. Tohle je místo Grendisa, to má kamaráda Lisa. Vlasy má hnědá neděli. Oči má hnědé spíš do zelena, má kamaráda jelena. A tak si přežívá ve volné přírodě a taky podniká ve světě. Teď se řvu na gratulaci, promění v pořádnou akci. Další, kdo nám představí Alisu Bepko. Alisa. Oči hnědé, vlasy teď, ty červené jako jahodový keř. Má ráda psy a krmí je ze psy. Jenže dětí ráda dává směrky čokoládového páva. Alisa ječí, pořád ječí a proto je často v nebezpečí. Ráda čte zajímavé knížky a má moc ráda malé knížky. Má ráda mraky a nerada nosí mraky. Mraky má trošku ráda a náhle nastala velká paní. Ve škole zazvoní zvonec a básničky vykonec. Tak, budeme dalšího, na Mateho Bohandera. Maty je malý a skoro pořád zdravý. Má rád oranžový džus a dal by si do rtu kus. Vždyť chtěl být pilotem a já zase navigátorem. Je dobrý ve fotbale, ale ne ve florbale. Rád jezdí na kole, klidně i přes pole. Má doma 2 kočky a má rád padající vločky. Má rád lazaně a rád si koupí ve vaně. Rád na počítači paří, trochu i vaří. Tohle je konec, mluvím o zvonec. Tak, dále představíme Martu Červenou. Magdalenka. S Magdalenkou se dlouho znám a teďka mluvím k vám. Poslouchejte mě aspoň chviličku, abych dořekla tuhle básničku. Je bystrá jako liška a bytá jako myška. Má modrá očička a je drsná holčička. Oslovujte ji Magdička, protože je jednička. Její nejoblíbenější jídlo je pizza a ví to i pan Skica. Hrajeme obě na klavír a má ráda safír. To je modrý kámen a v kostele říká amen. Řekla jsem, že tahle básnička bude jenom kratička a tak se s váma loučím a současně s tím končím. Jako další představíme ještě Linku Kaši. Má krásné oči ořechové, kratší vlasy s navěrný zem. Vlasy uši také má a její nejbarva je modrá. Má moc ráda náramky, když je dostává jako dárky. Také má chuť na kuskus, když dostane želé kus. Všeli má ráda koněvsky, však neřeší dobře rébusy. Je ale dobrá v kreslení, prostě v každém malování. Narozeniny má v prosinci,
přinesla mi jedný neposenci. Jsem nám pěkná moc je, bohužel nemám o ní další údaje. Tak to je konec mojí básně a mějte se všichni hodně krásně. Jako další představíme Alenku Hamankovou. Alenka má kamarádku Alenku, která má ráda limetkou z Brny. Alenka však klidná je, však v divadle hraje. Krásné oči mořské má, je hodná i kamarádka. Její oblíbená barva je tyrkysová a psa tež doma má. Na koleně je tady Vicky Macha. Je to někdy hodný, ale někdy zlobný. Je o hlavu vyšší a já o hlavu nížší. Má krátké pasy a taky dlouhé řasy. Rád hraje na počítači, ale pak ho bolí oči. Učí se rád přírodovědu, anebo taky vlastně. Je dobrý ve fotbale, ale ne v fotbale. Jeho snem bylo být navigátorem a já proslulím pro